Dobrý večer, vážení přátelé, ještě jednou dnešním hostem hlavního pořadu Svobodného rádia Studia Beta je poslanec SPD, předseda Bezpečnostního výboru sněmovny Parlamentu České republiky, pan Radek Koten. Pane Kotene, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Dobrý večer všem posluchačům Svobodného rádia. Dobrý večer i vám. A nebudeme chodit dlouho kolem horké kaše. Jako první věc, jeden takový web, který si říká Vlastenecký, tak vypustil zprávu, že bezpečnostním výborem sněmovny prošlo bez jakékoliv odezvy fakt, že ministerstvo vnitra pana Hamáčka angažovalo neziskovou organizaci, tedy soukromou firmu Justícia, která bude školit policisty zabývající se tou kybernetickou nesnášenlivostí a virtuální, zkrátka internetem, a měli jim dávat školení o předsudečné nenávisti a jak s ním nakládat u těch lidí, kteří se tak vyjadřují na tom internetu. Tam ten web a ten člověk tam prohlásil, že ani předseda bezpečnostního výboru pan Koten, ani SPD proti tomu, že by soukromá firma měla školit policisty o jejich práci, neprotestovali. Pane Kotene, jak to tedy vlastně bylo? Protože my tady chceme vždycky slyšet pravdu. Tak ono to je velmi jednoduché. Ta společnost In Justitia školí policisty už poměrně dlouho, dokonce se s tím chválí i na svých stránkách. A co se týká toho letošního školení policistů ohledně předsudečné nenávisti, tak jednak mám podanou, bohužel písemnou interpelaci na pana ministra Hamáčka, protože se stává takovým nešvarem, že pan Hamáček nechodí na interpelace. A to z mnoha důvodů, protože je tam spousta poslanců, kteří ho chtějí interpelovat na různé kauzy, a pan Hamáček se buď bojí chodit na ty interpelace, anebo to jenom nechce vysvětlovat na plénu Poslanecké sněmovny. Každopádně interpelace v tomto duchu byla odeslána písemně, dokonce jsem ji natočil i na svůj Facebook jako vzkaz panu Hamáčkovi, a jedná se tam zejména o to, že já jsem si vždycky myslel, že policie je nějakým způsobem nezávislý orgán činný v trestním řízení, a vůbec ani ve snu by mě nenapadlo, že nějaká nezisková organizace bude školit naše policisty. Já jsem si vytáhl výsledovku této neziskové organizace. Oni mají příjem téměř skoro 10 milionů korun na jaksi stránkách ekonomických subjektů, tak je tam vidět i, kdo jim kolik peněz dává. Jednak tedy jim dává sociálně demokratické ministerstvo práce a sociálních věcí asi 6 milionů 300 tisíc. Dále jim dává ministerstvo spravedlnosti téměř milion a půl. Ministerstvo vnitra zhruba 20 tisíc, to je poměrně marginální částka. Nicméně potom jim přispívá ještě hlavní město Praha asi 560 tisíci, statutární město Brno a i Jihomoravský kraj v souhrnné hodnotě zhruba 95 tisíc. No ale pak se dostáváme k daleko zajímavějším dárcům. Přispívá i americká ambasáda asi necelými 65 tisíci a Evropská komise asi 384 tisíci. A pak ještě Evropský fond asi 683 tisíc. Dohromady z EU to je něco přes milion korun, takže v tom rozpočtu téměř desetimilionovém, tak největší tu část dává Ministerstvo práce a sociálních věcí z našich veřejných peněz. No, co k tomu dodat? Konkrétně třeba Ministerstvo vnitra má položku, která se jmenuje Věda, výzkum, vývoj. Je to částka, která je uváděna vždy ve zprávě ministerstva vnitra o extremismu. A tato částka jde právě na vědu, výzkum, vývoj tady takovýchto různých programů a různých
různých věcí. Já tomu říkám měkké projekty, protože obvykle se za to dá schovat v podstatě všechno a určitě si posluchači všimli někdy před 3 nedělemi, možná před měsícem, skandálu ohledně Univerzity Karlovy a jejího jednoho členu, který tam vyučuje, pana Balabána. Je to tedy bývalý exponent ČSSD a nám se tedy nepodařilo zjistit, jestli pan ministr z těchto peněz něco zasílá, protože tam jaksi pan Balabán má soukromou firmu, která zajišťuje, nebo soukromou bezpečnostní firmu, která právě dělá nějaký takový bezpečnostní výzkum. Takže my bychom rádi věděli, kam ty peníze z těch 800 milionů jdou, ale nějak se nám to nedaří zjistit, protože ministerstvo vnitra nám pomocí obstrukcí ten rozpočet položkovitý těch 800 milionů komu co dává, bohužel neposkytlo, a to od září i na četné urgence. To byla další část té interpelace vlastně na pana Hamáčka. No a já jsem se mimo jiné dozvěděl z toho veřejně dostupného článku, že právě pan Balabán je i obviněn ze spolupráce jaksi s čínskou ambasádou a že čínská ambasáda mu tam z druhé strany platí nějaké pobyty, vycestování do Číny a podobně. No, co k tomu dodat? Z jedné strany to platí ministerstvo vnitra, z druhé strany pravděpodobně, z druhé strany to platí čínská ambasáda. Co k tomu dodat, pane Kapale? Velmi zajímavá situace, zapeklitá situace. My bychom se jako bezpečnostní výbor velice rádi dozvěděli, kam z těch 800 milionů odchází ty jednotlivé položky, kterým univerzitám, ať je to Masarykova univerzita v Brně nebo Karlova univerzita v Praze, tak kolik z které částky jde na jaké projekty a ty projekty, co mají za cíl. My jsme vlastně v této souvislosti i podali novelu občanského zákoníku. Ta spočívá v naprosto jednoduché věci, aby neziskové organizace, které mají příjmy ze zahraničí a mají větší příjem ze zahraničí než 5000 euro, aby měly transparentní účty. Protože potom jsme schopni zjistit, kdo ty neziskové organizace ze zahraničí platí a čí zadání tedy ty neziskové organizace plní. No, normálně leží zákon, který dáte do systému poslanecké sněmovny, tak pokud jste opoziční strana, tak většinou to tam leží rok, dva a někdy do konce volebního období a nikdo si toho nevšimne. Ovšem tady se rozblikaly varovné kontrolky všech neziskových, které tady v České republice máme, jejich zhruba 130 tisíc. No a teď si představte stanovisko vlády, to byste tomu nevěřil. Tato vláda, která tam je, tak si hraje na protikorupční skvělou vládu a teďka si představte, jaké nám k tomu dali stanovisko. No nesouhlasné, protože nikdo nechce, aby věděl veřejně, jak se s těmito penězi hospodaří ze zahraničí. Teďka si představte, tady já budu citovat z toho tisku, který teda vláda vydala. Podle názoru vlády nelze vyloučit, že by to byla překážka v pohybu peněz po Evropské unii a dokonce tam sděluje, my jsme chtěli, aby ty peníze byly pouze bezhotovostně na těch transparentních účtech ze zahraničí. No a představte si to, oni tam tady říkají, že to je diskriminace a že se tady jako musí ty peníze pohybovat snad v igelitových taškách anebo v krabicích od vína, protože bezhotovostně to není úplně ono. Tak takhle bych si tady protikorupční jaksi vládu nepředstavoval. A navíc ještě jako bonus tady píšou, že v této souvislosti považuje vláda za vhodné rovněž upozornit, že zákon podobného obsahu byl přijat v Maďarsku a Komise Evropské unie proti Maďarsku zahájila řízení pro porušení SFEU a následně věc předložila Soudnímu dvoru Evropské unie. To znamená, naše vláda se bojí jednak Evropské unie, aby náhodou neřekli, že prostě se tady ty peníze musí přesouvat naprosto volně, bez jakékoliv kontroly, v igelitkách a tak dále. A tady dokonce píšou, že navrhovaná právní úprava může zasahovat do základních práv chráněných listinou základních práv a svobod, a to konkrétně práva svobodně se sdružovat a vlastnického práva soukromých subjektů. Já tomu tedy nerozumím. Pokud dám někomu peníze jako dar,
tak mě snad úplně jedno, jestli ty peníze budou na transparentním účtu nebo na nějakém skrytém účtu, v případě tedy, že je dávám nezištně a nechci za to v podstatě nic. No a teď si představte, že naše vláda tady doslova a do písmene v rámci Evropské unie kryje to, že po našem území se mohou pohybovat finanční prostředky. My nejsme schopni zkontrolovat ani, jestli ty prostředky pro ty neziskové organizace nejsou náhodou nějakými prostředky, například z vahábistických hnutí se Saúdské Arábie, na podporu terorismu. My to nejsme schopni zjistit. A vláda tomu brání. Tak si představte tu absurdní situaci. My přece nikomu nebráníme, aby někomu dal neziskové organizace, aby mu dal peníze. Jenom chceme, aby to dal na transparentní účet, nenosil to v igelitkách, nenosil to v krabicích od vína. To by vlastně o tom mohl hovořit i pan doktor Rád, že jo, jakým způsobem se to nosí v krabicích od vína. To jsem myslel, že už máme za sebou. Ale jak vidíte... Ono totiž... Tady asi je problém ten, že oni nechtějí, aby bylo možno vysledovat zdroj těch peněz těm různým neziskovkám. Vy jste správně říkal, že to přijalo Maďarsko a Evropská unie se proti tomu brání i soudně, chce bránit, ale takovýto zákon, jmenuje se FARA, je ve Spojených státech už od roku 1938 a to vůbec Evropské komisi, Evropské unii nevadí, že jeden z největších kamarádů Evropské unie tento zákon má už pomalu 90 nebo 80 let? No, to je na tom právě ta nejhorší věc. My si tady skutečně bereme poměrně spoustu věcí jako vzor Spojené státy. Nicméně, abychom si vzali konkrétně zákon FARA za svůj a v podstatě to okopírovali a udělali to stejným způsobem, jako to mají Spojené státy, tak my se tomu tady bráníme. Já tomu opravdu nerozumím. A my jsme vždycky byli proti korupci, byli jsme vždycky proti nějakému zneužívání neziskových organizací pro nějaké politické cíle. To vidíme samozřejmě, že některé ty neziskové organizace, které organizují tady různé demonstrace a jsou sponzorovány štědře ze zahraničí. No tak já nevím, jestli pan premiér je natolik, jak bych to řekl, natolik naivní a myslí si, že když jim dá pokoj a dá jim peníze, takže proti němu nepůjdou, no tak to asi nemá úplně pravdu. To asi to úplně nemá pravdu a je to v podstatě jaksi kontraproduktivní. Krmit tyto organizace i z našeho státního rozpočtu, ale hlavně nechat si to krmit ze zahraničí. My vlastně vůbec nevíme, kdo za těmi neziskovými organizacemi stojí a jaké zadání plní. To my opravdu nevíme. My jsme jenom chtěli vědět, jestli ty organizace s těmi penězi hospodaří, jak mají hospodařit a hlavně, kdo za tím finančně stojí, kdo je podporuje. A to, jak je vidět, tak je skutečně zakázáno. A ty kontrolky těch neziskových organizací svítí naplno červeně a to stanovisko bylo hotové za 14 dní, to negativní stanovisko vlády. A teďka si představte, že normálně to tam leží rok, dva a nikdo si to ani nevšimne. Tady názorně vidíte, jakým způsobem jsme se trefili do černého. Ano, on už to parafrázoval v tomto případě Andrej Babiše Petr Hampel, když vzpomenul na slova Winstona Churchilla ohledně předešlého někdejšího premiéra Nevillea Chamberlaina, tak to sedí přesně na Andreje Babiše. K tomu se ještě dostaneme potom, to bych si chtěl povídat o tom odsouhlasení těch zpráv České televize. Petr Hampel napsal, že měl na výběr buď hanbu nebo válku. Vybral si hanbu a má válku. Ano. Přesně, jak to říkal Winston Churchill. Ale pane poslanče, vy jste mi utek od té první otázky, abych se k tomu rád vrátil, pak se k těm neziskovkám vrátíme. Je pravda, jak se tvrdilo, že se ta justitio, nebo jak se to jmenuje, já to mám napsané jako justitia, tak že se to probíralo na bezpečnostním výboru za vašeho šéfování?
Ne, určitě se to neprobíralo. My jsme poslední 3 nebo 4 výbory schvalovali v podstatě rozpočet a ty jednotlivé kapitoly ministerstva vnitra. Tady tato záležitost to tam ani nikdo na plénu nepřednesl a v podstatě jsme se o tom bavili až s dalším místopředsedou, s panem Zdenkem Ondráčkem, a já jsem si to ověřoval skutečně i u něj a ten mi potvrdil, že to školení má být. Věděl jsem to, čekal jsem na interpelace a bohužel pan Hamáček se nedostavoval, no tak nezbylo mi nic jiného, než tu interpelaci podat písemně a vyvěsit ji, natočit ji normálně ve studiu a vyvěsit ji na Facebook, protože to byla jediná možnost, jakým způsobem to dát lidem vědět. Jiná možnost prostě neexistuje, protože pokud vám ten ministr nechodí na interpelace, tak hold, to prostě nemůžete říct. A hlavně ty interpelace se losují, to znamená, je tam třeba 30-40 lidí, kteří chtějí interpelovat určitého ministra a dostane se třeba jenom na 25 nebo na 30 lidí jo, v tom odpoledním programu. Takže i když třeba se přihlásíte na interpelaci, tak nakonec to dopadne tak, že se na vás nedostane ten čas a musíte to poslat stejně písemně. Takže já jsem volil tu formu, poslal jsem to písemně, i když jsem byl přihlášen na interpelaci, ale bohužel pan Hamáček tak nějak na ty interpelace nechodí. To znamená, abych to zrekapituloval, že informace puštěná do médií alternativních, že tato neziskovka proběhla jednáním bezpečnostního výboru bez jakéhokoliv odezvy ne, neživá. To se bohužel nezakládá na pravdě a ono to je celkem i dobře ověřitelné z jednoho prostého důvodu. My jako bezpečnostní výbor jsme naprosto transparentní a pokud to jednání není uzavřeno, tak všechny jednání a dokonce i zápisy z těch jednání jsou veřejně dostupné na stránkách poslanecké sněmovny psp.cz. Takže tam se to dá bez problému ověřit, je to veřejně dostupný zdroj, čerpají z toho i novináři, takže já nevidím nejmenší důvod, proč to neověřit i z nějakého alternativního média. Já to taky, takhle já to chápu, protože to médium totiž se tváří jako alternativní, ale má jeden jediný cíl a účel a to je poškozovat SPD, jak to jen nejde a za jakýchkoliv podmínek. Protože jestliže to tam bylo řečeno, že to proběhlo bez jakékoliv odezvy SPD, tak to zase není pravda, protože vy jste interpeloval v tomto ohledu pana ministra Hamáčka a měl byste, aspoň jestli se nemýlím, během 60 dnů dostat, nebo 30 to je teď? Během 30 dnů, během 30 dnů byste měl dostat odpověď. Takže jsem zvědav na to, co vám odpoví, já se na to vás potom zeptám. Já tomu říkám taková prokrastinace, protože já se obvykle ty sněmovní tisky čtu až do konce. Je to dobré z jednoho prostého důvodu. Konkrétně ministerstvo vnitra, jak vydává podobnou zprávu jako třeba Bezpečnostní informační služba ohledně extremismu v České republice, tak i ministerstvo vnitra vydává takovéto zprávy. A teď si představte, že na konci té zprávy je napsáno, že právě na tu vědu, výzkum, vývoj za poslední 3 roky, alespoň co jsem ty zprávy viděl od roku někdy 2016, 17, 18 a tak dále, tak se tam pravidelně opakovala částka 600 milionů korun právě na tento bezpečnostní výzkum. Bohužel, když se nad tím zamyslíte a chcete po panu ministrovi, když vám tam teda tu zprávu přednáší a máte k tomu zaujmout nějaké stanovisko, tak se ho zeptáte, kam ty peníze jdou, na co jdou. A komu? A požádáte, a komu? Požádáte o ten seznam a ono vám třikrát přijde, ptáte se ho na každém výboru a ono vám třikrát přijde sice nějaký dokument, jednou přišla tabulka na půlku A4, kde byly napsané neziskové organizace, univerzity a tak dále, a byla tam nějaká souhrnná částka, ale to mě v podstatě nezajímá. Mě zajímá položkovitě, které firmě, kolik peněz a za co. Takhle by měl hospodařit každý dobrý hospodář, který si hlídá svoje finanční prostředky a není to skutečně málo. Když se vrátíme zpátky, tato částka v kapitole ministerstva vnitra by se daleko lépe využít na to, že by se například hasičům místo jejich
veteránských žebříků, z kterých oni mají zasahovat a mají zachraňovat lidské životy, tak aby z těchto historických veteránů, tedy aby se jich mohli zbavit, mohli si nakoupit nějakou výškovou techniku, jako žebříky, plošiny a tak dále. Takže já jsem dokonce podával i pozměňovací návrh do tohoto rozpočtu na ten rok 2020, aby 250 milionů se z této položky výzkumu přeřadilo právě na ty hmotné žebříky pro hasičský záchranný sbor a dalších 250 milionů z těch 800 milionů, aby se přeřadilo speciálně pro policii České republiky pro útvar rychlého nasazení, protože my nevíme, jestli pan Erdogan odevře hranice nebo neodevře hranice, pošle nám sem někoho nebo nepošle, my to nevíme. A štěstí přeje pouze připraveným. V této souvislosti bych velice rád zmínil, že Slovensko už je připraveno. Ale my stále přešlapujeme na místě a nemáme to. Takže až potom bude nějaký problém, tak budeme vypisovat podle zákona o zakázkách speciální výběrové řízení a zase to bude trvat rok, než něco nakoupíme. Takže já už jsem v tomto rozpočtu se snažil na to vyhradit peníze z této kapitoly, ale bohužel to neprošlo, protože samozřejmě jsme opoziční stranou a ano, ČSSD a KSČM na to měla jiný názor. Pane Kotene, mě by ještě zajímalo, ptám se vás jako odborníka. Teď se neustále hovoří, vyšlo to od Hamáčka právě, předsudečná nenávist. A já jsem se koukal, je v našem trestním řádu paragraf o předsudečné nenávisti a vůbec tento termín není. Jakým způsobem vůbec s tím policisté podle vás jako odborníka mohou pracovat, když nic takového není zakotveno v zákoně? Vy jste přece nepřijímali novelu trestního řádu. To je něco tak gumového, jak vás někdo může soudit jako za to, že máte nějaké předsudky. Jako předsudek podle mě není trestný čin a to, že někoho nemám rád, no tak to přeci je můj osobní názor. No právě. Já nemusím mít každého rád, ale že bych za to byl odsouzen, to je poněkud špatně. Právě jestli těch 600 milionů mělo sloužit nějaké univerzitě k tomu, aby vydefinovali předsudečnou nenávist, jo, tak tady vlastně oni to zdůvodňují, že to je šíření strachu ve společnosti, štěpení společnosti, oslabování demokratického systému a podobně. Jo. A tady je na tom nejlepší to, že ono to koresponduje třeba s paragrafem 158 trestního zákoníku, kdy třeba zneužívání funkce veřejného činitele dopustí se ho například veřejný činitel, kteří v úmyslu způsobit jinému škodu nebo opatřit sobě nebo jinému neoprávněný prospěch překroší svou pravomoc. Proto se také ministerstvo vnitra ve zprávě rovnou hájí tím, že to doporučili profesoři, neziskovky a tak dále. No a proti nám je tady ten koncept už v praxi dávno použitý. Například poslankyně SPD Karla Maříková měla jeden příspěvek, kde vyslovila svůj názor a okopírovala si, představte si to, pane Kapale, okopírovala téměř doslova nadpis článku z Reflexu Jiřího X. Doležela, asi dva roky starý. Já vám ho nějak volně jsem schopen říct. Bylo to zhruba v tom smyslu, že, abych citoval velice volně, takže invazní druhy rostlin a živočichů jsou do Evropy zakázány dovážet. Ale invazní populace si sem vozíme rádi. Nebo nějak takhle v tom smyslu. Ano, já si to vím, ten případ. A za tento jaksi komentář na Facebooku na ní nějaký člověk z neziskové organizace podal trestní oznámení, které je zatím v přípravném řízení, to je velmi důležité zdůraznit, a přípravné řízení je neveřejné. Je neveřejné. Zeptám se vás, pane poslanče, ještě jinak. Není náhodou poslanec parlamentu nebo sněmovny parlamentu České republiky kryt imunitou a může být ke stíhání trestnímu policejnímu vydán pouze po souhlasu za prvé mandátového výboru, ano, a za druhé celé hlasování celé poslanecké sněmovny? Já si nepamatuju, ano, že by to proběhlo ve sněmovně.
To máte pravdu, ale žádná z těchto věcí nenastala, protože přípravné řízení jako takové není ještě trestní stíhání. To je pouze přípravné řízení, to znamená, že ten člověk je zavolán na výslech a na tom výslechu řekne, co si myslí a prostě podá vysvětlení. No a teďka si představte tu bizarní situaci. Všichni právníci, kteří jsou na ministerstvu vnitra, tak vědí, že přípravné řízení je neveřejné. Ano. Úředníci. Teďka ty policisté to vědí taky, ale aktivně tady toto stíhání vynesou ministerstvu vnitra a to ministerstvo vnitra naprosto účelově to dá do zprávy o extremismu jmenovitě s plným jménem naší poslankyně Karly Maříkové a s příslušností k SPD, tak to dá do pololetní zprávy za rok 2019 o extremismu. A teďka si představte, že pochybili i policisté, kteří tuto informaci sdělili ministerstvu vnitra a pochybilo i ministerstvo vnitra, které samozřejmě vědělo, že to je z přípravného řízení, které je neveřejné a přitom to zveřejnili bez problémů na stránkách ministerstva vnitra naprosto veřejně. Takže poslankyně Karla Maříková se dozvěděla kvalifikaci trestného činu, který měla spáchat, z médií a ze zprávy ministerstva vnitra o extremismu. Chápete, jaká to je absurdní situace? Ministerstvo vnitra je zneužíváno naprosto flagrantním způsobem podle paragrafu 158 trestního zákoníku a je zneužíváno i ministerstvem vnitra pro osobní prospěch ČSSD, aby nás zdehonestovali. Takže já jsem podal trestní oznámení na Generální inspekci bezpečnostních sborů, aby prošetřili, od koho to uniklo, který policista tu informaci předal ministerstvu vnitra. A dále podávám trestní oznámení na ministerstvo vnitra a na ty úředníky, kteří to napsali do zprávy o extremismu. Protože oni oba, všichni, kteří tady tuto věc udělali, tak jednali naprosto protizákonně. Ano, přesně naprosto tak. Naprosto protizákonně. Právě na to jsem se vás chtěl zeptat. Myslím, že v právním státě takhle nemůže být. Prostě nemůže. Jistě. Pokud to tak je, tak je něco opravdu zhnilého. Ještě se zeptám, pane poslanče, má poslanec možnost, když by si ho poslali podání vysvětlení, dříve se tomu říkalo výslech, dneska se to jmenuje podání vysvětlení a já jsem se od jednoho policisty dověděl, že tam jsou dva paragrafy podání vysvětlení, má právo odmítnout s tím, že je krytá v tomto případě poslankyně právě tou imunitou? Podívejte, my se nemusíme nikde schovávat. Já si myslím, že všichni vnímáme, že nejsme extremistická strana, že jsme naprosto normální a jenom poukazujeme na věci, které všichni lidi v republice tady vidí a vnímají. A to, že máte odvahu říct pravdu veřejně, tak to si myslím, že už se pohybujeme v pojetí práva. Říká vám něco pan Urválek? No, ježišmarja, aby mi to neříkalo. Já jsem študoval novinařinu, tak já to asi vím. No, takže je to takové pojetí práva těch 50. let ano. Za pana soudce Urválka, který posílal lidi do Jáchymova v lepším případě a v horším případě je posílal na smrt ano. Za názor. Takže bohužel tady tomu bych se velice rád vyhnul a já si myslím, že my se nemáme za co stydět, my říkáme ty věci tak, jak jsou a nevidím důvod, proč selektivně má být stíhána Karla Maříková, když pan Jiří X. Doležel napsal s tímto titulkem dva články dokonce v období 2015 až 2017, to si můžete krásně dohledat na Reflexu, a on stíhán není. Jo, chápete tu absurditu? No, to je účelovost. On není stíhán, ale naprosto účelově je stíhána za to samé naše poslankyně Karla Maříková. Nebo stíhaná. Byla pozvána k podání vysvětlení. A právě ten paragraf, ta předsudečná nenávist, oni se snaží pomocí nějakých spojek a všeho vyškolit ty policisty, aby soudili přesně podle konceptu ministerstva vnitra a podle konceptu neziskových organizací. Dokonce už neziskové organizace jdou tak daleko, že mají svého zástupce na každém ministerstvu, aby to tam pohlídal.
Tak to už je taková bizarní situace, že si říkám, jestli ještě opravdu tady máme vůbec nějaké práva, nebo jestli i vláda, a i ty ministři mají nějaký práva. Jo? To už opravdu začíná zavánět organizováním nějaké skupiny ze zahraničí, aby nám tady ovládala jednotlivá ministerstva, eventuálně vládu. Jo? To už vám prostě hlava nebere. No ale co se divíme, když takové norské fondy platí i ministerstvo vnitra, jim přispívají ministerstvo spravedlnosti a další ministerstva, a docela oficiálně. A nebo když Andrej Babiš, a to je moje otázka, co říkáte na to, že Andrej Babiš, protože projednáváte rozpočet, chtěl původně o 3 miliardy snížit neziskovkám, které většinou jdou proti němu. Teď nemluvím o těch neziskovkách, které se nezabývají politikou, prosím pěkně, těch je většina, protože to jsou neziskovky třeba zahrádkáři, hasiči, dobrovolní a tak dále, ale ty, co se teď zabývají politikou, tak se okamžitě ozval Šimon Pánek, ředitel Člověka v plísni, a ano. Andrej Babiš vyplísnil paní ministryni Schillerovou za to, co si to dovolila, i když ta tvrdila, že to bylo na jeho žádost. Tak to se pan premiér bojí neziskovek? No pak to s touhletou zemí ale nemůže dopadnout dobře, pane poslanče. No to nemůže. Mně svým způsobem je pana premiéra líto, protože mám takový pocit, a je to takový pocit jako téměř hraničící s jistotou, že jak neziskové organizace, tak Evropská unie, tak Milion chvilek pro demokracii pana Babiše chtějí utancovat prostě k nějakému rozhodnutí odejít z politiky. A já si pořád říkám, že pokud zde proběhly demokratické volby, ten člověk má mandát od voličů, tak my skutečně nemůžeme popírat, a to já ho, pana Babiše, nehájím, ani ho nutně nemusím mít rád a nemusí mít rád další politické strany, které jsou v parlamentu, ale to ještě neznamená, že budu souhlasit s nějakou naprosto iracionální věcí, jakože budeme zpochybňovat výsledky demokratických voleb. To přece nelze. Tak buď to zde máme demokracii a potom tedy ať pan premiér i ostatní poslanci za ANO a i ostatní poslanci, kteří byli zvoleni, tak mají demokratický mandát a mají mandát zastupovat toho svého voliče. A nebo někdo, kdo dostal málo procent a má možná i poměrně dost našlápnuto k tomu, aby už se nedostal nebo nepřekročil tu 5% hranici, tak se tu a tam přidá po svazácku jaksi k nějaké té neziskovce, ať už je to Milion chvilek pro nenávist anebo pro něco jiného, tak si tím plní své politické zadání. A to si myslím, že je velmi špatně. Právě to politické zadání těch neziskovek je strašně špatně, protože zpochybňuje výsledky demokratických voleb. Měli jsme 30 let výročí, kdy se ten totalitní systém zroutil, ale bohužel, protože já jsem ho zažil, pana Kapala, ten totalitní režim. A my jsme na to citliví, vy určitě taky. No, já strašně špatně vnímám, že se nám tady rýsuje jakási nová, neskutečná totalita. Ale neskutečná, kam se hrabe ta minulá? Takže já to vnímám skutečně velmi špatně a byl bych nerad, abychom zase skončili někde v Jáchymově, nebo víte co, ono teďka už se to nedělá pomocí Jáchymova, jo? Teď se to dělá pomocí profesní likvidace. Tu a tam propustíte nějakého ředitele, který si dovolí říct něco, co není v souladu s evropskými hodnotami. Tu a tam nějaký režisér dostane ocenění od pana prezidenta, ale od té doby už si neštrejchne, už nic nenatočí, protože je vlastně nežádoucí, už se s ním nikdo nebaví z těch kolegů, jo. Ano. Takže teďka se to dělá pomocí těchto věcí. A ono se to tak dělalo i dříve, protože spousta lidí z toho světa bylo třeba v kotelnách a podobně, jo. No tak teďka už hol zase finančně toho člověka přinutíte, aby změnil svůj názor a pomaly to ocenění ostentativně spláchl do záchodu a pak možná zase natočí nějaký film. Jo. To opravdu se dostáváme zase do špatných míst. Nelíbí se mi to. Dostáváme
A já bych připomněl případ Martina Dejdara, který veřejně podpořil při první volbě prezidenta Zemana a byl jako mediální tváří nebo hereckou tváří té kampaně. A už zesnulý autor z Divočilé země raději, než aby tam hrál hlavní roli člověk, který podpořil Miloše Zemana, tak raději ten seriál stáhl z pořadu České televize a vůbec nemohl ten Dejdar dostat práci, takže nakonec otočil a dneska je z něj panečku rusofob, nebo jistě rusofob, zemanofob, správně, dneska už je z něj člověk takový, jaký má být podle téhleté nové svazácké vrchušky a dostává role. No ale tak jsme to přece nechtěli. Ne, tak jsme to skutečně nechtěli a mně je to strašně líto a strašně mě to mrzí. Ty profesní likvidace v této rovině, to skutečně se vracíme nějak v čase a pokud jediný správný názor je, že když Evropská unie řekne skočte prosím do studny po hlavě, takže tam my budeme skákat, tak já opravdu ne tedy. Beze mě. Zeptám se ještě na to, co taky rozvířilo veřejné mínění a to jsou odsouhlasení těch dvou let roku 2016-17 výroční zprávy České televize. Víme, my všichni, že jediná SPD jako jeden muž všemi poslanci hlasovala proti schválení této zprávy. Takže to je vcelku jasné. Ale zeptám se, jak je možné, jestli nemáte ponětí, jak třeba hlasovali členové vládní koalice, tedy KSČM, protože ty jsou velice nečitelní, velice rozporuplní v současné době. My to máme vcelku jasné v SPD, protože jakékoliv korupční chování nebo jakákoliv zlodějna, tak to je na nás červený hadr, abych to tak řekl. V té České televizi dokonce i poslanec za ANO měl poměrně podrobný rozbor a podrobný audit od nezávislého auditora, kdy například sportovní přenosy, a to si představte, to je naprosto neuvěřitelné, to tomu snad ani neuvěříte, dělá soukromá firma. Česká televize už se ani nenamáhá, aby brala telefony a rovnou dává číslo na soukromou firmu, že teda ten sportovní přenos pro Českou televizi zajistí tato soukromá firma. A je to zhruba asi tak, že přijdou pracovníci té firmy, vyfasují si oblečení a techniku České televize a jdou dělat ten přenos pro Českou televizi. Tak vím to, a pak za to dostanou teda zaplacenou jako firma. Že? Já nevím, jestli jsme se zbláznili už, nebo jestli někdo tady nad tím je schopen jakoby zavírat oči, ale z mého pohledu to využívání finančních prostředků v České televizi je vysoce neefektivní a všichni koncesionáři za rok až dva, spíš za ty dva, velice silně pocítí, co se bude dít. Bude se dít to, že se zdvojnásobí koncesionářské poplatky zákonem, protože České televizi se nebude dostávat peněz, protože si zvykla na ten, jak bych to řekl, a to velký mejdlo, ten velký mejdan, který tam je. Já se nechci dotýkat jednotlivých pracovníků České televize, protože spousta jich je opravdu profesionálních a dělají svou práci dobře, ale někteří bohužel plní i zadání. A to zadání je mnohdy politické a ano, myslím si, že veřejnoprávní televize by měla být apolitická, naprosto apolitická a je to veřejná služba. On se tehdy nějak podřekl jeden člen té rady, že Česká televize, to já si nemůžu, Šarapatka, nebo jak se jmenoval, jestli si ani možná pletu to jméno, že v podstatě Česká televize dělá jenom to, co jí Evropská unie nařídila. Jo, takže no, ona dělá v podstatě takového propagátora těch zvěrstev, které na nás Evropská unie chystá. Ale zeptám se vás ještě na další věc, pane poslanče. Tady máme snahy, víme všichni o tom, že byly prolomeny Benešovy dekrety hned z počátku privatizace, a to v případě Václava Havla a Karla Schwarzenberga.
protože to je bezprecedentní, to víme. Ale teď se stával další případ, a to kauza Walderode, která teď ano. je u kasačního soudu. A já tady mám pro vašeho předsedu Tomia Okamuru připraveny takovou celou složku ofocených dokumentů z archivů, dobových archivů, které dokazují nacistickou horlivost pana Walderode. Purs Walderode. Jsme domluveni, že jakmile uvidíme, jak dopadne ten odvolací soud, teda ten nejvyšší správní soud, a v případě, že by se to jako SPD dávalo a pracují podle toho mě na tom právnici, tak to má samozřejmě SPD k dispozici ode mne. Ale zeptám se, teď se zase rozvířil takový zase alternativa jakási, že nám Evropská komise směrnicí zruší Benešovy dekrety už v roce 20, ne, myslím, že říkali 20 nebo 21, já nevím. Já se vás ptám jako odborníka, je vůbec možné, aby nám to takhle vnitřních záležitostí, navíc vycházejících z výsledku druhé světové války a z postupimské dohody vítězných mocností, aby nám Evropská komise nějakými svými přibližnými směrnicemi rozhodovala o tom, jestli nás ještě víc ožebračí, anebo ne? Víte, já si tady v tom historickém exkurzu ještě pamatuju na podpis Lisabonské smlouvy a co tomu podpisu od pana Klause předcházelo. Taky si pamatuju. Pan Klaus tehdy si vymínil, že jako dodatek k Lisabonské smlouvě bude dán paragraf o neprolomitelnosti Benešových dekretů. Nevím tedy, jakým způsobem by to Evropská unie chtěla udělat. Já jsem dokonce četl článek i, kde paní Vlasta Chramostová psala, že Benešovy dekrety jsou přežitek a že je to potřeba zrušit a tak dále. Jo. Ano, to říkali Schwarzenberg. To samozřejmě se mi absolutně nelíbí a my naopak jako SPD budeme navrhovat to samé, co chtějí Poláci a další země. No, válečné reparace. Ano. Se tady platili a skutečně jako ten, kdo způsobil druhou světovou válku, tak by za to měl nést i finanční odpovědnost. A ne, že si poplácáme po ramenou, řekneme, bylo to dobrý, zapomeneme, už ty generace jsou pryč. Já právě vzhledem k tomu, že ty Benešovy dekrety se pořád a pořád někde objevují, tak mám bohužel pocit, že je využíváno toho, že pamětníci, kteří to zažili skutečně na vlastní kůži, tak i vlivem té doby, která je od druhé světové války, tak bohužel vymírají, anebo už nemají sílu vůbec oponovat tady tomu a je to strašně špatně. Takže my jako SPD určitě budeme žádat znovu otevření tématu reparací válečných, protože pokud to mohou odevřít Poláci, nevidím nejmenší důvod, proč by to neměla odevřít Česká republika. A to i vzhledem k tomu, že západní Evropa si z nás udělala v podstatě takovou nějakou malou kolonii, která je vyloženě ekonomicky drancována těmi západními společnostmi a ať už přímo v dividendách, anebo nepřímo v nějakých zakázkách těch vlastníků firem ze zahraničí, kdy jsou vyváděny finanční prostředky například na právní služby a podobně z těch matek směrem k dceřiným společnostím u nás v České republice. To se jedná opravdu o obrovské peníze a odhaduje se to někde mezi 400 až 600 miliardami korun ročně. No pan premiér Babiš u Merkelovy prohlásil dokonce, a já jsem to četl na vlastní oči a dokonce to bylo i někde na Facebooku, že u Merkelovy, když mu vyčítala, že všelijaký nesmysle, že od nás odchází každoročně z České republiky sakum prásk 800 miliard až bilion korun. No, tak to vidíte, pane Kapale. A to říkal premiér. Jakým způsobem bychom tady mohli sanovat naše rozpočty, jak bychom mohli dávat peníze našim důchodcům, ano. Že by tady neživořili za 8 tisíc, ale naopak by byl stanoven minimální důchod přesně podle našeho návrhu. To doufejme tedy, že projde, protože
není možné, aby někdo měl důchod 3-4 tisíce nebo dokonce takovou tu částku. Jo. Za to se opravdu nedá vyžít. No tak ono se nedá vyžít ani za 10 tisíc dneska, protože si vemte ty nájmy. Ale zeptám se vás na váš rank. Pane poslanče, předsedo bezpečnostního výboru sněmovny, neměla by se iniciovat, jestli teda má, nevím, jestli na to máte legislativní právo, ale iniciovat BIS, aby přestala monitorovat lidi, kteří jsou vlastenci, ale hlavně, aby se dívali na bezpečnostní rizika naší republiky. Řeknu vám, proč. Já jsem tady před časem udělal mezi našimi posluchači anketu, aby mi, nebo respektive prosbu, aby mi posílali informace o tom, kde všude se otevírají kebabárny. Já totiž ty kebabárny, ty otevírají Arabové, muslimové. A já to beru jako takový malý infiltrační středisko, které se tam jako uchytí v těch městech a potom může rozvíjet tu snahu o islamizaci. Pane poslanče, není v republice skoro už dneska většího a středního města a jsou i mnohé čtyřtisícové, kde takovéto islámské buňky pomocí těch kebabáren fungují. Není toto, prosím, pěkně bezpečnostní riziko státu s ohledem na to, co se děje na západ od našich hranic? No, já předpokládám, že Bezpečnostní informační služba se i těmito věcmi zabývá. Určitě jste si všimli, a to už je poslední 2-3 roky takový kolorit, že i na dokonce letos i na Václavském náměstí se objevují betonové zátarasy. Předpokládám, že bezpečnostní složky státu, včetně policejního prezidia, včetně lidí, kteří jsou schopni typovat nějaké nebezpečí a tak dále, tak předpokládám, že nic se neděje náhodou, ale že jsou pravděpodobně nějaké poznatky, že by to tam mělo být, aby se něčemu zabránilo. Takže víte, když se podíváte na ty západní trhy, třeba v Berlíně nebo v nějakém jiném větším městě, tak ty trhy už nemají to kouzlo, aby se nedráždili tito obyvatelé, tak se tam nedávají úplně ty symboly, které se tam dávaly vždycky, ale dávají se tam třeba jenom hvězdy, aby to nikoho nedráždilo. Nechodí tam ani tolik lidí. Ženy jsou možná i jakoby v menším počtu tam zastoupeny a nevím, no. Ty trhy už nejsou takové, jaké byly a obávám se, že s postupným přibýváním lidí z Blízkého východu, ať už to je u nás, anebo v té západní Evropě, takže ta západní Evropa, ta už se proměnila úplně. To, já bych tam na vánoční trhy ani nejel. Jo, už to, ne, já taky. Někdo to, si to třeba lajzne, ale já opravdu, a s dětma už vůbec ne, teda jo. A co se týká tady Prahy, tak já věřím tomu, že zatím ty informace jsou v té úrovni, že zatím se naši občané nemusí zas tak výrazně bát, ale bohužel, pokud by tady u nás chtěl zasáhnout nějaký vlk samotář, tak se obávám, že žádná bezpečnostní služba, ani žádná bezpečnostní složka státu, policie a podobně, tohle to není schopná odhadnout a my se tady asi nebavíme, pane Kapele, o tom, jako jestli ano, ale my se tady pouze bavíme o otázce kdy. Kdy, přesně tak. A s tím souvisí moje další otázka. Pane Kotene, jestli pak, já nevím, jestli to je utajené nebo není utajené, nicméně se zeptám, ale našimi mainstreamovými médii, včetně České televize, jsou naši lidé manipulováni nebo masírováni tím, že a mnozí ti sluníčkáři a ti zblblíci jim tomu věří, že tady u nás nejsou v podstatě žádní migranti. Že tady žádní ti migranti nejsou. Ale
lidé mají přeci oči a zkušenosti. Běžte se podívat do Prahy, běžte se podívat na Kladno, do Ústí, do Brna, do Olomouce. Všude v těch větších městech, protože tam se stahují, jich je plno. Myslíte si, že bezpečnostní informační služba, která se ráda cpe do dějepisu a doporučuje, aby se změnil vyučování dějepisu a nebyl proruský, takže má ponětí o tom, kolik se tady pohybuje těch ilegálních migrantů? A nebo vůbec nic netuší? No, bylo by asi bláhové si myslet, že netuší, nebo že ty skupinky nemonitoruje. A nebo nechce tušit. Otázka je, jaký výstup potom z toho je, protože tady si musíme říct, že Bezpečnostní informační služba pracuje kompletně v utajení, protože jinak by nebyla tajná. Když zradíte agenta Bezpečnostní informační služby, tak je v podstatě k ničemu. A v našem státě to je zařízeno tak, že Bezpečnostní informační služba informuje takzvané příjemce informací. V našem případě to je Bezpečnostní rada státu, to znamená premiér, ministři. Bezpečnostní informační služba se může uinformovat, ale na tyto podněty musí reagovat ti ostatní odpovědní lidé, protože Bezpečnostní informační služba není exekutivní. Ta je pouze informační. Ano, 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 ale vydává své zprávy. Panu premiérovi předá to ministru vnitra, policejnímu prezidentovi a tak dále, tak tím jejich úloha končí. Jak s ním naloží tyto další instituce, to je věc druhá, a jaké přijmou opatření, to je věc třetí. Například ta tajná služba německá vydala teď veřejné, no už je to další dobu, veřejné prohlášení o tom, že monitorují několik tisíc džihadistů, toho nejhoršího zrna, kteří se implementovali do té migrační vlny a dokonce pobírají lidé, kteří mají na rukou krev uřezaných hlav mnohdy, pobírají z německého rozpočtu dávky. A oni řekli, že zaprvé tam taky neříkají pravdu, ale řekli, že takových džihadistů oni monitorují na 4 až 10 tisíc. Jo, tak mi vysvětlete, proč se s nimi tedy nenaloží jako s válečnými nebo jako ze zločinci proti lidskosti? Proč jsou nezatčení? Proč nejsou deportováni? Proč nejsou souzeni? Pozavíráni? Víte to právo v Německu a ty ostatní věci, které tam se dějí posledních několik let, tak já se obávám, že je to natolik zaslepené tou politickou korektností a těmi dalšími věcmi. Já tomu téměř jako říkám takové, jak slyším politická korektnost, tak mě to zní jako sprosté slovo. Protože za politickou korektnost se schovává naprostá lež obyvatelům. A já si nedokážu skutečně představit, a v Německu tam už to probíhá na plné pecky, že jako u nás by někdo mohl dovolit, aby byly legalizovány pedofilní sňatky s 12-letými dětmi, což se v Německu bohužel děje. Ano. Na základě nálezu Nejvyššího ústavního soudu. A dějí se tam další věci, které jsou pro mě naprosto nepochopitelné, jsou naprosto neslučitelné s evropským právem. Takže já, co se týká Německa, tak už skutečně pomalinku, ale jistě začínám lámat hůl a říkám si, že v případě, že to ještě takhle bude rok, dva, tak skutečně v Německu není cesty zpátky. Není. Já už se obávám, že už teď není cesty zpátky. A nejenom v Německu, ale celé západní Evropě. A my musíme dělat všechno pro to, aby se to nedostalo i k nám. SPD se o to snaží, bohužel. A teď apeluju na vás, vážení přátelé, protože pokud by SPD bylo mnohem a mnohem silnější, mělo daleko víc mandátů, tak by mělo daleko víc možností za tu naši Českou republiku víc bojovat. Slyšeli jste pana poslance, jak nakládají s těmi zákony. Nicméně některé se vám podařilo prosadit, pane poslanče.
No, občas něco se povede, ale samozřejmě potřebovali bychom na to podporu napříč politickým spektrem a bohužel někdy se jedná pouze o nějaké osobní zájmy těch kterých stran, kteří to nepodpoří jenom z toho důvodu, aby náhodou SPD nemělo politické body. To si myslím, že je špatně. Pokud ten zákon je dobrý a pomůže lidem, tak by to mělo skutečně dopadnout a je úplně jedno, kdo to předkládá. A my takovýmto způsobem hlasujeme i o dalších opozičních návrzích, protože nám se jedná zejména o voliče a zejména o lidi, kterým to může pomoct, ale nikoliv o to, abychom si tady honili triko, že prostě bylo tady to nebo tady to a tak dále. Co se týká té západní Evropy, já bych byl nerad, aby to byl nějaký polibek smrti ode mě pro pana Vondrušku. Nicméně pan Vondruška, což je uznávaný historik, spisovatel a tak dále, tak v letošním roce vydal perfektní knížku. Já jsem se do ní začet naprosto, úplně jsem se do toho zakous, jak do sněmovního tisku. Ten musí mít vždycky přečtený rychle. A ta kniha se jmenuje Kronika zániku Evropy. Je to v podstatě historická knížka od roku 1984 až do roku 2054 s tím, že všechny ty události, které už proběhly do tohoto roku, tak tam jsou zaznamenány a je tam takový nějaký úplně nepěkný konec, co by se mohlo stát. Bohužel některé ty věci jsou i v krizových scénářích některých států, takže nemyslím si, že pan Vondruška by vyloženě přeháněl a doporučil bych skutečně posluchačům vašeho rádia, tak aby si ji koupili a aby si ji přečetli, protože myslím si, že v případě, že budeme neteční, nebudeme nic dělat, budeme čekat, jakým způsobem s námi naloží Evropská unie a jakým způsobem nás dál bude omezovat a bude nám dávat nějaké příkazy a posílat sem migranty. Oni to můžou udělat úplně jednoduše, že jo? Oni nám je sem prostě dají ekonomicky, že řeknou, ubytujte nám to, my vám tady za ně dáme tolik a tolik peněz, no tak ty lidi, kteří chcou ubytovávat, no tak je tady ubytujou, že jo? Už je tady máme. Ano, a to se a ale dále, děje, takže... pane poslanče, to se děje. Já jsem se dokonce byl přítomen toho, když se ptali jednoho takového ubytovatele, který teď obchoduje s chudobou, zdali by, a není to pan poslanec Volný, prosím pěkně. Ano. Je to bývalý poslanec ODS. Tak ten řekl, proč ne, když by mi z toho kynuli pěkný zisky, mě je jedno, kdo tam v těch mých ubytovnách bude. No, tady to je strašné. Že tady jsou lidé, kteří by prodali vlastní babičku za účelem zisku. Jo? To si myslím, že naprosto špatně a je to naprosto nemorální, protože v případě, že to může způsobit takové problémy České republice, tak mělo by to být určitě nějakým způsobem ošetřeno i v legislativě. Mělo by to být ošetřeno, ale tohle to říkám, je to bývalý poslanec ODS a teď jsem se dozvěděl, že se bude některé části nějakým tom ucházet o senátora. Tak jestli se dozvím, to jméno, jestli opravdu bude kandidovat na senátora, tak to jméno zveřejním a zveřejním tady v rádiu vše, co o něm vím. Protože takový lidé do toho senátu, a to je moje poslední otázka, rychle před tou přestávkou, pane Kotene, ano. Jak se díváte na působení senátu v České republice? My jsme se nedostali ke spoustě věcí, ale to nevadí. Jak se díváte na senát vůbec jako instituci v současné podobě? Víte, Senát, my jsme vždycky říkali a myslím si, že to stále trvá, že Senát je takový jakoby trochu nadbytečný orgán, který tu a tam nějaký zákon nebo ho upraví, pošle nám ho zpátky, zase pořád se to veto Senátu přehlasovává 120. A finále je v podstatě stejné, jako bylo původně, takže je velice málo věcí, které se Senátu třeba podaří opravit a poslat do poslanecké sněmovny
jakoby lepší nebo v lepší podobě, než to odešlo z poslanecké sněmovny, když my tady máme spoustu implementací, asi 2800 za 4 roky, jo, evropského práva, což je naprosto na zničení všech legislativců a poslanců, aby se to vůbec odsouhlasilo. Ale my jsme byli vždycky pro zrušení Senátu a ty ušetřené peníze by se daly využít daleko lépe pro potřebné lidi u nás, ať už to jsou důchodci, invalidní důchodci, rodiny s malými dětmi, matky samoživitelky. To je cílová skupina, která by měla mít skutečně přednost před naprosto vším nebo před posíláním nějaké humanitární pomoci do třetích zemí. Já netvrdím, že nemáme pomáhat, ale my jsme tu měli maďarskou delegaci, včetně nejvyššího šéfa bezpečnosti v Maďarsku, a on na různé dotazy odpovídal různě, ale pokud jsme se zeptali na to, zda pomáhat zahraničním, jaksi cizím, nebo takhle, zda pomáhat někde v zahraničí, ve třetích zemích, tak to řekl jednoznačně. Pro nás je důležité Maďarsko, pro nás je důležitý maďarský občan, pro nás je důležité, aby byla maďarská rodina a ve chvíli, a maďarští důchodci, a ve chvíli, kdy máme všechny tyto skupiny zajištěné, tak po to a zbydou peníze můžeme pomáhat. Rozumná řeč, ano. My se s PD to máme naprosto stejně. Nás zajímají občané a zajímají nás naprosto na 100% a těm musíme pomáhat především. Dobře, když zbydou peníze, OK, můžeme pomáhat nějaká rozvojová pomoc, že se tam budou vrtat studně a tak dále, ale ne, že se tam dají netransparentně peníze přes neziskovku, která 80% spotřebuje na svůj provoz a 20% potom je ta finální pomoc v tom konkrétním místě. Tak to ne. Tak pane poslanče, máme teď před sebou přestávku do 8:45, zůstaňte připojený, my si pustíme pár písniček a po přestávce budeme se asi povídat, ale protože se nám hodně ozývají posluchači, tak dáme prostor posluchačům, ano? Určitě, určitě. Takže ve 8:45 se těším zase naslyšenou. Ano, zatím. Je po přestávce a já jsem musel Tomáše Ortela stáhnout, abychom si mohli povídat. Pane Kotene, slyšíme se? Ano, slyšíme se, jsem přítomen. Ještě jednou, dobrý večer. Dobrý večer. Tak a protože tady máme hodně otázek, tak nebudeme váhat a jdeme na to. První z nich. Zdravím do studia. Mohl byste, pane Kotene, vysvětlit termín předsudečná nenávist? Kdo tento termín vymyslel a proč? Druhá otázka se týká naší bezpečnosti. Je možné zabránit vstupu nelegálních migrantů na naše území, a nebo zde žádní takový nejsou? Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání. Hana z jižních Čech. No, z mého pohledu ten terminus technicus, které nyní používá ministerstvo vnitra, předsudečná nenávist, ten byl vymyšlen vysoce pravděpodobně na některé z univerzit za současného přispění neziskových organizací. Z mého pohledu to je takový kočkopes, protože pokud má někdo předsudky, tak mu je nemůžeme brát a nemůžeme ho za to trestat. A pokud někdo nemá někoho rád vyloženě, tak se obávám, že pokud to je v té nějaké jeho myšlenkové formě, tak ho za to také nemůžeme trestat. A my tady vytváříme takový konstrukt, abychom za tyto věci mohli začít lidi zavírat nebo je eventuálně nějakým způsobem popotahovat, sdělovat jim trestní oznámení a tak dále. My tady máme ústavní dodatek, co se týká svobody slova. My v tomto případě svobodu slova flagrantně porušujeme. A když se podíváme na Slovenskou republiku, tam už jsou v podstatě o mnoho dál. A my můžeme být jenom rádi, že zde máme ještě toho pana prezidenta, kterého zde máme. Protože v opačném případě, pokud bychom byli na slovenské cestě, tak už by tady na nás zase běželo nějaké trestní stíhání a bylo by to podobně vyhrocené jako na tom Slovensku.
Co se týká těch migrantů, jestli tomu dá zabránit, já se dívám poměrně pravidelně do statistik, které dodává ministerstvo vnitra. Ty statistiky jsou vedeny i podle národností, které k nám směřují. Je vysoce největší část těch lidí, kteří sem jdou, tak to jsou v podstatě lidé z Ukrajiny, kteří sem jdou za lepším životem, za lepším prací. A co se týká té ukrajinské pracovní síly, tak to vidíme i tady v Praze. Stačí, když si jdete někde do nějakého obchodního centra, do restaurace, na pumpu, natankovat naftu, benzín. Všude v podstatě jsou pracovníci z Ukrajiny. A tady konkrétně v Praze, tady bych řekl, že to je úplně extrémně vidět. Potom ty další podniky nadnárodní, které potřebují lacinou pracovní sílu, tak tam i pracovníci z Ukrajiny také naprosto převažují. Potom zde máme nějakou daleko méně početnou oblast, což je z Rumunska, pár z Mongolska, Ruská federace samozřejmě, to je taky ještě zastoupena, ale nepoměrně méně než ti Ukrajinci. No a pak tady máme už jenom řádově, já nevím, desítky lidí z jiných států. Nicméně já nejsem schopen z té statistiky vyselektovat lidi, kteří tu mohou mít nějakou ochranu vazbu, nebo kteří zde mohou být za turistické vízum a tak dále, to už tam není potom dál popsáno. A v případě, že ministerstvo vnitra nebo odbor cizinecké policie by tyto lidi sem dával na turistická víza nebo na pracovní víza přímo, že zde mají ty lidé jakoby firmu, tak mě to z té statistiky nevyplyne, bohužel. Tak máme tady první telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Dobrý večer, pane poslanče, u telefonu Mirek Suchopár, Felber Německo. Já bych se chtěl zeptat pana poslance, pokud byste čistě teoreticky získal ministra vnitra, kterým krokem byste začal? Co je podle vás takovej ten nejpalčivější problém, který prostě byste musel okamžitě řešit? A takovou podotázečku, jestli byste byl pro nějakou možnost, řekněme, ochrany hranic nebo kontroly na hranicích. Já vám děkuju pěkně. I vám, pane poslanče, přeju krásné svátky. Zrovna tak Pepovi ze severu a dalším. Děkuju mnohokrát, hezky a příjemný večer. Naschledanou. Naschledanou. No, nevím, jestli v současné situaci bych chtěl být ministrem vnitra. To je naprosto nevděčné ministerstvo. Nicméně, co se týká ochrany hranic, my bychom měli být na to připraveni. Já už jsem tady v tom hovořil v té první hodince s tím, že i policie a útvar rychlého nasazení by měli mít nějakou odpovídající techniku na případný zásah na hranicích v případě, že by se otevřela některá z těch migračních tras, a to přílivem obrovského množství nelegálních migrujících obyvatel, dejme tomu z Turecka anebo nějakou jinou cestou, třeba z Itálie. Myslím si, že Rakousko poměrně dobře vyhodnotilo tu strategii Maďarska a začali si stavět také svůj plot, přece jenom to Rakousko. Tam má i trošičku osvícené lidi v té vládě, kteří skutečně vyslyší ty lidi a samozřejmě si chcou ochránit svoje území, což je naprosto legitimní a já nemůžu nic jiného dodat, než že ta maďarská cesta byla správná a často ukázala. My bychom měli být připraveni chránit svoji hranici, alespoň tu jižní, no ale my máme velký problém. Máme velký problém v tom, že po těch letech decimace a vlád, nebudu ty strany jmenovat, protože všichni si to domyslíte, kdy odešlo z Hasičského záchranného sboru a od policie České republiky. Myslím si, že od policie odešlo minimálně 12 nebo 13 tisíc policistů na výsluhu. To byla opravdu velká decimace tohoto sboru a navíc se tehdy teoreticky uvažovalo, že profesionální hasiče by nahradili dobrovolní hasiči. To samozřejmě bylo naprosto scestná teze a nám právě od té doby chybí
dostatečný počet jak příslušníků Policie České republiky, tak i hasičského záchranného sboru. Tam už se to teda podařilo nějakým způsobem dohnat. My tady narážíme pořád stále a stále dokola na to, že sice máme brannou povinnost, ale nemáme žádným způsobem evidovány ty lidi, kteří mají tu brannou povinnost. Toho, na to jsme úplně rezignovali, nebo respektive armáda České republiky na to úplně rezignovala. A my nevíme, jestli ti lidé jsou zdraví, nemocní, jakou mají fyzickou kondici, jestli by byli ochotni a schopni sloužit, dejme tomu v armádě, v případě nějakého ozbrojeného konfliktu. A my tady ty lidi nemáme absolutně vůbec podchyceny. Na to právě naráží ten problém, že my bychom skutečně museli nějakým způsobem zahájit výcvik, ať už tedy na nějakých základních školách formou civilní obrany a podobně. A dále potom na středních školách, eventuálně na vysokých, a s tím, že by to bylo završeno dobrovolným, dejme tomu dvouměsíčním až tříměsíčním školením, nebo jak bych to řekl, nějakou takovou vojenskou přípravou, co třeba prodělají profesionální vojáci. A bylo by to velice dobré v tom, že jednak ti lidé by získali nějakou psychickou odolnost, naučili by se ovládat zbraně, někteří by dokonce si mohli udělat řidičský průkaz skupiny C. A měli bychom alespoň kde brát potom pro ty ozbrojené sbory. Ale v tomto případě, kdy tady máme naprosté bezvládí, není zde nějaká organizace nástupnická, jako byl třeba Svazarm, kde se tedy združovaly různé odbornosti od modelářů až po piloty, tak tady to nám tady skutečně chybí. A jenom kvůli tomu, že to bylo vymyšleno za toho starého režimu, tak já od různých složek státu se dozvídám dnes a denně, že tady to nám tady chybí. My nemáme bastlíře, ty šikovné lidi, kteří dokázali udělat z ničeho něco, jako třeba MacGyver, tomu stačil nůž a udělal bombu z čehokoliv. Tak to my tady teďka nemáme a my bychom to skutečně potřebovali a i ty naše ozbrojené sbory by to skutečně moc potřebovali. Takže to by byla asi jedna z věcí, které by bylo nutno řešit i ve spolupráci s ministerstvem obrany a chtělo by to skutečně tady tím směrem postupovat, protože bez toho, aniž by ty lidi byli nějakým způsobem připravováni, už dejme tomu, já nevím, třeba od 6. od 7. ročníku základní školy, až tedy po to nějaké finále, aby aspoň věděli, co se má dělat, když se stane tohleto. Co se má dělat, když se stane tohleto. Prostě ty děti to bohužel nevědí. V osnově jako takové jsou zrušeny, takže ono by to bylo skutečně mezi několika rezorty, by se to muselo znovu vybudovat. Ale myslím si, že to je jedna z věcí, která by měla být skutečně jako první. Další SMS-ka. Zdravím pánové, bavili jste se o předsudečné nenávisti. Pro pana Kotena. Starosta Novotný napsal na Twitter zprávu, kde tvrdí, že Němci za války osvobodili od Rusů Evropu a přinesli demokracii. Panu Kotenovu mohu zaslat tedy tu kopii. Podal někdo z SPD trestní oznámení, je to otřesné, omlouvám se, ale nechci to tak nechat, píše Petr z Prahy. Já vím i to pozadí těch různých zpráv pana Novotného. Já vycházím pouze z nějakých vyjádření různých psychologů a psychiatrů, kteří popisují různé obscese a různé choroby psychického rázu. A on, pan Novotný, tady vyzýval k vraždě pana Ondráčka a další různé věci. Pan Ondráček na něj už podal trestní oznámení, to trestní oznámení běží, to jste určitě viděli, jak pan Novotný přijel s multikárou k podání vysvětlení. Víte, my věnujeme takovýmto lidem skutečně mnoho energie a oni si to opravdu nezaslouží. To trestní oznámení, které na pana Novotného jsou podány, tak ty nějakým způsobem policie určitě prošetří, ale tady se jedná i o ten morální aspekt. A vzhledem k tomu, že předseda
Občanské demokratické strany ho v těchto vyjádřeních, a to ať je to mezinárodně směrem k Rusku, anebo panu prezidentovi, anebo i k jiným politikům, že ho v tom ještě podporuje, tak to je pro mě skutečně takový zdvižený ukazovák, že něco je špatně. Něco je špatně, protože pokud budeme psychicky nemocné lidi podporovat, nemůže to tady dopadnout dobře. Tak máme další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pánové. Pavel Valenta, České Budějovice. Zdravím, pane Kotene, pane Kapale. Já jsem chtěl k poznámku k těm kebabárnám. Tady v Budějcích máme obchodní dům IGI, vedle máme kebabárnu, nikdo moc to tam nekupuje, ale vedle té kebabárny je o pár kousků dál sásková kancelář. A z těch sáskových kanceláří jsem se dozvěděl, že oni si tam chodí měnit několikrát denně. Já nevím, jakým způsobem to je udělaný, ale sásková kancelář má nějaký systém, že tam vložíte peníze a během 10 vteřin si je může vybrat na druhý konce planety. Jo? Takže a stačí mu tam to heslo nebo něco takového. A oni, že si tam chodí měnit peníze, ale poměrně dost velký částky. Takže rozhodně to nemůže být, a je to nějaký Arab, jo? Takže rozhodně to nemůže být z toho obchodu a dochází tam k praní špinavých peněz. Tak jenom taková informativní skutečnost, že to dělají přes ty sázkové kanceláře a přes ten účet jejich. Jo? Ale to je, pane Valento, to je naprosto běžné, proto jsem říkal, že jsou to takové buňky islámu tady u nás v České republice. A to, co jste říkal, tu skutečnost, která se děje u vás v Českých Budějovicích, to jenom potvrzuje. Ano. Pane Kotane, co vy na to? Děkuju, naschledanou. Naschledanou. Je to rozhodně jedna z věcí, kterýma by se měla zabývat jak orgány činné v trestním řízení, tak Národní centrála v boji proti organizovanému zločinu. Jo. A dokonce si myslím, že i Bezpečnostní informační služba by se těmito věcmi měla zabývat. A je to skutečně na podání nějakého oznámení a měli by se na to skutečně zaměřit, protože to praní špinavých peněz, my jsme vlastně i tím cílili na ty neziskové organizace, kdy jsme chtěli, aby měli transparentní účet, a v podstatě vláda tím svým negativním stanoviskem proto, aby měli ty transparentní účty, tak ve mně pouze zvětšili to přesvědčení, že se tam děje něco nekalého a že se tam mohou prát i špinavé peníze a mohou to být například i peníze pro podporu terorismu. Takže já si skutečně myslím, že pokud tady budeme zavírat oči před takovýmito věcmi a nebudeme podporovat transparentnost, tak opravdu se dostáváme do špatné výchozí pozice pro boj s terorismem a pro eventuální odchycení nějakého tlaku na to, aby tady byl nějaký atentát nebo nějaký teroristický útok, aby tady byl skutečně spáchán. Takže my se vlastně připravujeme dobrovolně rozhodnutím vlády o to, aby jsme si tady ty věci mohli hlídat a aby byly transparentní. Což si nemyslím úplně, že je dobře. Další SMSka. Dobrý večer, pánové. Výtečný pořad. Otázka hostu. Jak je možné, že muž nepodmíněně odsouzený v Německu přejel hranici, znásilnil nezletilou a stal se před soudem duševně nemocným? Ptá se a děkuje Vojta za odpověď. No, pro nás je to naprosto nepřijatelná záležitost, ten pohyb těchto osob po Evropě. Bohužel ta skutečnost je ještě daleko horší, než si kdo dokáže představit, protože podobně volný pohyb mají ti lidé i přes letecké společnosti různých čárterových laciných letů. A to je také velké nebezpečí. Teďka, když si to představím, že my jsme interpelovali konkrétně pan Okamura, pana ministra Hamáčka, ještě na to napsal spoustu článků a tak dále, a pan ministr Hamáček, aniž by vůbec jakoby sledával tu skutkovou podstatu, že se tady stal tady ten obludný prostě skutek na obyvatelce České republiky,
tak naopak jako na pana Okamuru pomalu vystartoval, že tady máme předsudečnou nenávist vůči někomu a že my tady vlastně provokujeme to násilí. Jo. No tak jako čím to pro Boha provokujeme, vždyť ten skutek se stal. A v případě, že by alespoň trošičku fungovala nějaká spolupráce s těmi zahraničními orgány, tak se to stát nemuselo. A v případě, že by byly alespoň kontroly těch spojů hromadných, ať už to jsou autobusy nebo vlaky, tak tady ta věc by se skutečně stát neměla. My na jedné straně tady v Praze třeba budujeme nějaký face recognition na základě třeba nějakého teroristického útoku někde. A na jedné straně se tedy bojíme, že to bude zneužito proti občanům České republiky, což samozřejmě nikdo nedokáže absolutně dopředu předpovědět. Na druhé straně se zbavujeme, pokud bychom to neudělali, tak se zbavujeme vlastně možnosti typovat lidi, kteří jsou závadoví, jsou ze zahraničí, chodí nám tady páchat takovéto skutky, tak v případě, že by se to projelo tímto kamerovým systémem, dejme tomu ty lidi, kteří by byli v tom autobuse, tak by se tomu dalo zabránit. Ale my ty systémy samozřejmě nemáme, jenom se tady dohadujeme o tom, jestli je budeme budovat, anebo jestli je nebudeme budovat. Takže je to skutečně velice, velice křehké, je to velice křehký, tenký led a je otázka, kdo bude ministrem vnitra a jestli to bude zneužitelné či nikoliv pro nějaké různé skupiny, ať už to budou neziskové organizace nebo kdo by se do toho systému mohl nabourat, to já nejsem schopen předpovídat. Jo. Ale jsou určité možnosti, jak při té přeshraniční spolupráci s těmi složkami jiného státu tady ty věci ošetřit. To si myslím, že by mělo být v gesci ministerstva vnitra, eventuálně dalších zpravodajských služeb, které by měly spolupracovat s těmi zahraničními orgány a měly by od nich mít v rámci nějaké spolupráce alespoň ty základní data o lidech, kteří by mohli přejet k nám do České republiky a páchat tady trestné činy. Víte, pane Kotene, já se obávám při tom, jak to v České republice funguje za posledních 30 let, takže by to především bylo zneužito proti nám, českým lidem. Toho se obávám já. No, tak my tady máme i GDPR, takže ty data, které jsou někde v databázích, tak by měly být neveřejné, nicméně systém, který je na MPSV, tak má nějaké určité zranitelnosti, o kterých už dokonce psali i média. Nejsou tam teda vyspecifikovány úplně přesně, nicméně by se k tomu mohl někdo dostat, včetně rodných čísel a tak dále, což si myslím, že z mého pohledu je naprosto nepřijatelné. Tak máme tady další otázku. Vážený pane Vladimire, vážený pane Kotene, Evropská unie nás nutí a zároveň vyhrožuje k přijímání muslimů a černochů. Erdogan vyhrožuje, že otevře stavidla a zaplaví Evropu migranty. Kdo nás před nimi uchrání? Evropská armáda? Asi bychom měli zadrátovat hranice tak jako v minulosti, kdy přes hranice neprošla ani myš, píše paní Marie. Tak co vy na to, pane Kotane? Jak vidíme, pragmaticky to rozhodnutí maďarského premiéra Orbána bylo velmi, velmi dobré a dělal ho i přes tvrdý odpor Evropské unie, konkrétně Evropské komise. Byl za to popotahován ze strany Německa, ty to všechno zvládnou a tak dále. Ne. Němci už to sami nezvládají integraci, přiznali mi to, nejsou schopni v podstatě ten počet integrovat a už vůbec ne nějakým způsobem asimilovat. Jo. Vytváří si tam paralelní společnosti, které si žijí vlastním životem a Německo skutečně o nich nemá absolutně přehled a neví, kam se jim ty lidé pohybují a nevědí vůbec, co jim tam budou páchat. Takže policie je naprosto bezmocná, je přetížená, nestíhá to a já bych tady to tady vůbec jakoby nechtěl. Že? Maďarský přístup je pragmatický, výborně funguje,
mají na to alokovány bezpečnostní složky na tu ochranu hranice. Je to velmi efektivní systém, mají tam poměrně podobně, jak to byly kdysi dávno u nás řešeny ty ženyně technické zátarasy s tím, že ty stěny jsou pouze signální, nikoliv, že tam do toho někdo pouští proud, takže to tam bude smažit. Ale jsou to ryze signální stěny, kde se pracuje s nízkým napětím, já nevím, okolo 10-15 voltů, jo. To je, já nevím, jako dvě ploché baterky nebo tři ploché baterky, takže nebo autobaterka, jo, v autě. Takže tam se nemůže nic stát nikomu, kdo by se toho dotknul nebo to, ale hlásí to právě signály pro to, aby ty pohraničníci tam mohli přijet, věděli, na kterém úseku se ho někdo snaží překonat a aby mohli zasáhnout. Je jasné, že v případě nějakého většího počtu by to byl poměrně i problém, protože ubránit to beze zbraní jenom nějakou domluvou nebo vodním dělem by asi nebylo možné. A musím říct, že maďarská strana na to má poměrně jasný názor. Oni by to chránili hrubou silou. Ano. Oni dostávají tam, najímají i dobrovolníky a dostávají ostrou munici, já vím. Mám tady další. No, takže to je odpověď, samozřejmě by tam asi mohly být nějaká vodní děla a tak dále, to by byl asi nějaký první krok. To je právě i ta technika, která by se měla nakoupit pro zásahovou jednotku, která by eventuálně mohla fungovat potom i na těch hranicích. A my to víme vlastně i od slovenské strany, od slovenských protějšků, že tam na to jsou jaksi už zařízeni, protože tam i chrání hranici Schengenu, což je ukrajinsko-slovenská hranice. Tam to berou naprosto profesionálně, jsou tam na tom velice, velice dobře s tou ochranou hranice, mají to uděláno nepatrně jinak, než to mají v Maďarsku, ale i tak tu hranici brání naprosto bravurně. My bychom se od nich mohli učit, tady od těch dvou států. Oni totiž tvrdí, že my nejsme na kraji Schengenu. Ano, to je přesně ten argument, který nám tady všichni říkají, ale jak jste viděl, tak už ministerstvo vnitra dokonce dělalo nějaké cvičení na hranicích. Já si myslím, že to je tak zhruba měsíc zpátky, takže nemůžeme říct, že by se nedělo nic. Bylo to takové cvičení, aby si lidé oťukli, jak by to vlastně vypadalo v případě nějaké takové krize, ale ta krize může nastat ze dne na den. To my nevíme, že ano, se tam někdo zblázní. A máme je tady, já nevím, za týden. Jo. A abychom vycvičili do té doby dostatek sil a dostatek ženění technického zabezpečení, abychom měli i pro ty policisty, tak to nemáme. Takže já pořád apeluju na všechny bezpečnostní složky a snažíme se i dělat změny v rozpočtu, tak aby to mohli i ufinancovat tím, že přesouváme určité finanční prostředky. Ale pokud nechce vláda a připadá jim to jako marginální problém nebo zástupný, tak my na to můžeme jenom upozorňovat, interpelovat a to je bohužel všechno. Tak, další SMSka. Dobrý večer oběma váženým pánům a zdravím všechny vlastence. Pane Kotone, předně děkuji za odpověď na mail ohledně zbraňové směrnice. Měl bych ovšem dotaz. Zdali si nemyslíte, že daleko větší bezpečnostní hrozbou je napojení politiků na různé neziskovky a organizace, jako je třeba Aspen Institut, Žínský klub a podobně. Tyto organizace přece škodí národním zájmům. Nedalo by se to zákonem nějak ošetřit? Díky za super pořad a přeji vám hezké svátky. Píše Michal Závíčková Brodu. Víte, my jsme tady v tom strašně, strašně pozadu v tom, že jsme to nechali dojít do tohoto stádia. Ano. To je už tak prorostlá chobotnice, že v případě, že useknete jedno chapadlo, tak dorostou další čtyři. To, že někteří poslanci jsou napojeni na různé takové organizace, tak to je tady téměř veřejným tajemstvím. Ale právě tyto organizace přes neziskové organizace je tlačí do té politiky a tlačí je, dělají jim jaksi dobré PR. Potom se tam, nebo jsou na čelních místech těch kandidátek a potom v případě, že se tam dostanou, tak plní nějaké zadání.
Mně se to samozřejmě vůbec nelíbí, protože ti lidé vlastně zrazují Českou republiku a přitom přísahali na ústavu České republiky, že budou bránit zájmy České republiky. Takovým případem jsou třeba Piráti. Určitě si pamatujete na výrok jednoho z Pirátů, já si myslím, že to byl pan Mikuláš Peksa, který v poslanecké sněmovně vystoupil. Já jsem je vyzýval, pana Kopřivu konkrétně, aby tedy v případě, že chce chránit práva afrických migrantů, tak ať se vzdá mandátu a jde kandidovat do Afriky a potom, že jim tam teda ty práva může bránit, ale že já jsem poslancem parlamentu České republiky, takže budu bránit práva a zájmy českých obyvatel. No a na toto konto vystoupil s faktickou poznámkou pan Mikuláš Peksa, ten je teda nyní za Piráty v Europarlamentu a on tam hrdě vystoupil a řekl, že on není Čech, že je Evropan. Tak, to je ono. Takže tady máte tu odpověď, jo. Tady máte tu odpověď, protože ti lidé jsou ukotveni někde úplně jinde, pro ně Česká republika nic neznamená, to jsou takový ty světoběžníci, že jeden den studuje tam, druhý den tam, třetí den tam a on vlastně není absolutně ukotven národně tady v České republice, jemu je v podstatě úplně jedno, kde bude žít. V případě, že bude někde destrukce, tak se odstěhuje někam jinam a jemu to jedno. Mně to jedno není. Já jsem tady doma. Je to moje země. Já těm lidem říkám, že jsou duševní bezdomovci. Ano, přesně tak. Tak další SMSka. Zdravím oba pány. Moc výživné informace. Jsme rádi, že jste. Přeji hodně zdraví a štěstí a díky za vaši statečnost. Píše paní Lidmila Spacova. To nebyla otázka, takže jde mu telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím váženého pana poslance Kotena. Dobrý večer. Já se chci zeptat, dobrý večer, já jsem jako prvočlen, dá se říct, SPD, to je jedno. Já se chci zeptat pana Kotena, jestli souhlasí ta informace. Já jsem teda je to z roku 2016, kdy jsem se dočetl, že v Evropě jako po celé Evropě je 80 milionů muslimů. Bylo to v roce 2016. A já jsem z téhle ty informace právě vycházel z toho, že vznikla ta cenzura. Protože na počet těchto těch lidí, aby se právě tyhle ty nepříjemné videa, ono se občas teda něco povede, že se nám ukáže na tom Facebooku a podobných alternativách, jo, ale jinak prostě cenzura je od toho, aby oni likvidovali ty jejich videa, aby se k nám, k běžným Evropanům nedostávali. Pepo, prosím vás, zkraťte to. A jestli s tím souhlasíte nebo ne, děkuju moc a krásný pořad. Díky. Víte, já si nejsem jist, zda Eurostat jako takový je schopen, nebo jestli vydal nějakou statistiku občanů Evropské unie jako celku, co se týká vyznání. Jestli je prostě tolik křesťanů, tolik muslimů a tak dále. To já vám skutečně neřeknu, to nevím. Dalo by se to asi zjistit, ale nejsem si jist, jestli Eurostat jako takový tuto informaci vede, protože nevím, jestli podle nich by byla korektní nebo nebyla korektní politicky. Nicméně pokusím se to zjistit. No, nás to samozřejmě netěší, jsou určité statistiky v tom, kolik muslimů je na celém světě a to číslo se poměrně zvyšuje. Bylo na to i jedno takové video, kde vlastně v průběhu let běžely letopočty a ta jednotlivá náboženství, ať se jedná o buddhismus a křesťanství, pravoslavné křesťanství a tak dále, tak jakým způsobem se to vyvíjelo v období těch let a ono to akcelerovalo skutečně někdy na přelomu 70. a 80. let, kdy ta muslimská víra předčila v podstatě v součtu všechny ty náboženství, které zde jsou. My jediné, co můžeme dělat v současné době, tak si zachovat tu svoji víru, nekonvertovat k ničemu a hlavně si zachovat zdravý rozum, protože ve chvíli, kdy všichni lidé v České republice přijdou o zdravý rozum a budou jenom papouškovat to, co jim nalijou do hlavy v české televizi, tak to asi nebude úplně dobře. A
já to vnímám televizi jako takovou, jako opravdu obrovský zdroj propagandy a záleží skutečně, jestli veřejnoprávní médium pracuje tak, jak má pracovat, anebo jestli plní zadání někoho jiného. Bohužel u České televize tam si spíš tipuju, že to plní zadání někoho jiného a není to úplně veřejnoprávní televize českých občanů, ale spíš českých Evropanů. Přesně tak, plní zadání. Další SMSka. Dobrý večer, pane Kapale a pane Kotene. Myslím, že pro předsudečnou nenávist by měl být odsouzen především Hamáček, když nenávidí celý národ a poslouchá pánička z Aspen institutu. A kdo stojí za ním? Nemyslíte? Hezký večer a díky za skvělý pořad, píše Martin z Prahy z SPD. Já se obávám, že to neklapne, ale třeba na tu předsudečnou nenávist by se nechal napasovat, když už jsme teda u toho, třeba pan Novotný, protože on má předsudky vůči různým lidem, ať už je to pan prezident, vyzývá k jejich fyzické likvidaci a to si myslím, že už je jako hodně za hranou. Je otázka, zda on neřekne, že to nemyslí vážně, nebo zda to nedopadne jako s tím africkým migrantem, že až to jde před soud, tak že skutečně z něj udělají blázna. Hmm. To takhle nejsem schopen posoudit. Ale bylo by to celkem legrační, protože jak jste si mohli všimnout, tak napříč celou Evropou všichni ti lidé, kteří někoho házejí pod vlak nebo mu ho sekají mačetou nebo dělají nějaké takové divné věci, tak když to dojde před soud, tak oni zjistí u soudu, že to jsou blázni. Ano, všichni jsou blázni. Celkem logicky normální člověk by to neudělal. Jo, to zase na druhou stranu jim musíme dát za pravdu, ale pro boha, proč si teda pouštíme takovéto lidi nebo takovéto blázny, proč si je pouštíme tady jakoby do našeho prostoru, jako do prostoru Evropy, která byla vždycky takovým kulturním místem, tak proč si sem pouštíme tyto barbarské zvyky? Já jsem se zamýšlel, teď byl, určitě si to, pane Kapale, vzpomenete teďka dva, tři dny zpátky, možná to bylo někdy ve čtvrtek, v pátek, tak vyšel ten, myslím si, že nejvyšší soud rozhodl ohledně nošení šátku na té zdravotnické škole. Ano. A já jsem si kladl otázku, zda ti soudci, kteří to takto rozsoudili podle nějakého práva a rozsoudili to tedy úplně jinak než ty soudy dva předešlé, tak dvou dalších instancí, tak jestli by nebylo dobré je poslat třeba do nějakého slušného muslimského státu a aby jim tam teda vykládali, že křesťanky tam teda budou chodit v minisukních nebo eventuálně v plavkách, aby jim tam vykládali teda, že se nebude dělat ženská obřízka, nebo aby jim tam vysvětlili, že kamenování žen nebo výměna za velblouda, že to se nedělá. Jo? Mě by strašně zajímalo, jestli by to skutečně u nich jak si ty představitelé toho státu akceptovali. Takže z mého pohledu škola a stát je sekulární, je přímo oddělen od víry, tak by to mělo být. A nějaké muslimské ideologie nebo šíření pomocí nějakého oblečení, že by skutečně na té škole těchto symbolů šíření nemělo být povoleno. To je z mého pohledu naprosto selský rozum a paní ředitelka z mého pohledu to udělala naprosto dobře. Já nemám nic proti žádné víře, absolutně vůbec, ať si to každý praktikuje tam, odkud pchází. To je jeho záležitost, jeho věc, ale jako tady je můj životní prostor a ten můj životní prostor vychází z toho, že tady máme křesťanské kořeny, já jsem pokřtěný, neříkám, že chodím pravidelně do kostela, ale občas tam zajdu a to je moje kultura a já tu moji kulturu nenechám zničit nějakým barbarským způsobem. To opravdu ne. Máme tady telefonát, ale ještě předtím bych jenom řekl, že tímto rozsudkem toho nejvyššího soudu dal soud jasně najevo, že podporuje islamizaci i České republiky. Nic jiného ten soud neměl, ten symbol neměl znamenat. Tak ten telefon. Dobrý večer, můžete hovořit. Halo, dobrý večer.
pane Kapale, dobrý večer, pane Kotene, tady posluchač z východních Čech, Jaroslav. Dneska jsem na jednom webu se zase dozvěděl takovou novinku, chtěl bych znát váš názor, co zase paní Rakušanová prohlásila, je to nějaká novinka, řekla na nějakým shromáždění nebo na čem, že prý rozkládáme Unii, jako český stát rozkládáme Unii za pomoci Benešových dekretů, nebo Benešovými dekrety. Jo. Není to prostě Benešovy dekrety, myslím, že jsou součástí postupinských dohod a jsou výsledkem druhé světové války. Není to nějak, nedá se to prostě jako vlastizrádná nějaká věc, tohle to hodnotit. Není to jako třeba popírání holokaustu, či podpora nacismu, nebo něco takového. To je neuvěřitelný prostě, co tady ta ženská si dovoluje. To bych se chtěl zeptat pana Kotena na tohle a budu poslouchat. Děkuju a dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. My už jsme to tady nakousli s panem Kapalem. Konkrétně tady ten jeden případ, já jsem ten článek četl, on ten článek je trošku starší, teď se znova objevil na Facebooku. Každopádně to vyjádření není rozhodně v souladu s tím, nebo se zájmy České republiky, to všichni cítíme. A výsledkem postupimských dohod, oni tady pořád jako napadají Beneše, že to byl Benešův nápad a podobně, ale to je výsledek postupimských dohod a pan Beneš ho realizoval, velmi dobře realizoval a hlavně ještě psal, že se najde spousta lidí, které budou chtět ty dekrety rušit anebo nějakým způsobem je zmírnit anebo úplně vypustit, jo. My můžeme být ještě rádi, že jako dodatek Lisabonské smlouvy byl podepsán dodatek i ohledně Benešových dekretů, že Benešovy dekrety nejsou z hlediska evropského práva dotknutelné. Takže doufejme, že tady tento dodatek, který si vymínil k podpisu Lisabonské smlouvy pan Václav Klaus, takže se ho, nebo že ho nikdo nedokáže zpochybnit natolik, že by to přestalo platit. Ale říkám, pořád zůstává otevřená otázka a my to budeme navrhovat jako mimořádný bod na nějakou schůzi anebo jako mimořádnou schůzi. To je otázka, jestli se nám podaří sehnat alespoň 40 podpisů. Protože my bychom skutečně chtěli otevřít jednoznačně reparace Německa vůči České republice a z mého pohledu Německo nás poškodilo opravdu hodně v druhé světové válce, co jedná o náš průmysl a vůbec o lidi, kteří zahynuli během druhé světové války a tak dále a tak dále. A pokud to můžou nebo mohou žádat jiné státy v našem okolí, tak nevidím nejmenší důvod, proč my bychom se té možnosti měli vzdát a podle mých informací to je částka převyšující 2 až 3 biliony korun, pokud by se to přepočítalo tedy z těch předválečných nebo válečných cen. A všichni vidíme, kolik máme zahraniční dluh vzhledem k zahraničním bankám, ať to jsou mezinárodní banky, kde tedy máme ty úvěry a český stát v podstatě platí tu obsluhu toho dluhu, aby tedy úroky nenarůstaly poměrně značnou část finančních prostředků každý rok z rozpočtu. Takže z mého pohledu bychom si tím vyřešili poměrně dost problémů, které už zde zůstaly z těch minulých vlád, to zadlužení České republiky, i když jsme tady měli růst, tak to vidíme i nyní v tomto rozpočtu. Máme vybráno o 113 miliard korun víc meziročně, ale přesto máme schodek 40 miliard. Kdyby takhle hospodařila nejenom firma, tak jsme říkali, že se tady teda, nebo slyšeli jsme, že se stát má řídit jako firma. A ono to tak úplně nejde, ale kdyby takhle si měli lidé řídit svoje domácnosti, to by jsme byli ještě daleko v horších dluhových pastech, než tady máme nyní v současnosti. Tak tady píše paní Ivana, dobrý večer, mně se zdá, že všichni čeští občané už jsou v databázích stejně a jsou tam dobře podchyceni. Cizince ale nikdo nekontroluje, píše Ivana a dodává, že Lída Rakušanová štvala na rádiu Svobodná Evropa a teď štve zase. Má pravdu, paní Ivana. Víte, já se nechci nějak osobně dotýkat žádného člověka, který, dejme tomu, kdysi dávno působil v zahraničí a
snažil se prosadit různé věci. Na druhou stranu, teď se nám tady dostává do důležitých funkcí poměrně mnoho aktivistů, protože jinak to ani nazvat nejde. A jedním z těchto aktivistických lidí je naše paní ombudsmanka, která v některých případech chtěla ve vazebních věznicích vyřezávat mříže, aby tam vězni měli více světla. To je taková perlička. A sice je to úplně proti logice, ale proč teda nevyřezat ve věznicích všechny mříže, aby tam měli víc světla, že jo? To by bylo kájínku, panečku. Ano. A teďka poslední zase další bezvadný nápad, který jsem zachytil někde zase na internetu, tak že by úplně všichni migranti měli mít volební právo v České republice. Ano, o to je sná Evropské unie. Z jakého titulu, ale opravdu já jsem pro jednu zásadní věc. Teďka se tady přemílá pořád okola změna volebního zákona. Já bych byl pro to, aby volby byly jenom v jeden den, ať už by to byl pátek nebo sobota, ale aby nedocházelo k manipulaci tedy s hlasovacími lístky v noci, když tam nikdo není ve volebních místnostech. Ale co se týká korespondenčního hlasování, a to i z jiných států, to je z mého pohledu, a bylo to vidět i při rakouských prezidentských volbách, poměrně velký a značný problém, tam se kvůli tomu ty volby anulovaly. A já jenom nechápu na tom celém systému jednu věc. V případě, že někdo utekl před 50 lety z našeho státu, nežije tady, řekl bych, že ani neví, jaká tady je politická situace, ani nezná celé to politické spektrum, tak jak člověk, který žije někde na druhém konci světa, může ovlivňovat dění v České republice, to mi skutečně nejde na rozum, protože z mého pohledu v případě, že ten člověk žije v Americe, má volební právo v Americe, no tak ať si tam klidně volí, protože už má jejich občanství po té době, ale nechápu, proč by měl ještě navíc, kromě té Ameriky, kde si teda volí a vyřkne svůj názor, jestli tam mají být republikáni nebo demokrati, nebo jaký tam má být prezident, tak nechápu, proč takový člověk má volit v České republice nebo mít volební právo v České republice. To mě asi těžko někdo vysvětlí. Jaký na to máte názor vy, pane Kapale? Já mám na to názor ještě tvrdší. Já tvrdím jednu věc v souladu s vámi, že lidé, kteří jsou tady, já nevím, v řadu desetiletí mimo republiku, tak nemůžou vědět, co se tady děje. Mají to jenom zprostředkované většinou tou propagandistickou Českou televizí a rozhlasem. To za prvé. Za druhé, ti, kteří jsou tam na dlouhodobých pracovních závazcích, jinak žijí v České republice, tak jestli chtějí volit, ať přijedou. Stejně sem jezdí domů, třeba z Německa, z Francie. A naprosto bych zrušil korespondenční hlasování právě proto, že v tom se zmanipulovali díky těmto hlasům minulé parlamentní volby. Raději tam na hodinu a půl nebo hodinu a čtvrt vypadl prej po útoku hackerů ten portál, kde to bylo online naskakování, a my jsme sami viděli, jak předtím, než to vypadlo, jak na tom byli třeba Topka a Lidovci a Stan, ale za hodinu a půl tam přišlo tolik hlasů, že se dostali do sněmovny. Podle mě to byla jasná manipulace. Já bych zrušil korespondenční hlasování úplně. No, byla to velmi zajímavá situace. Já jsem to sledoval na monitoru a upřímně řečeno, protože mám nějaké počítačové vzdělání, tak mě to skutečně velmi překvapilo. A další věc, která mě ještě překvapila, tak že v Americe, když vyhrál Donald Trump, tak za to mohli ruští hekři. Ano, ano, ano. Tak teď by mě teda zajímalo v obdobné analogii, kdo tedy, kteří hekři nebo z jakého státu za to mohli u nás. Ano, nevím, asi taky ruští. Ty můžou za všechno. Takže, pane Kotene, máme po 21. hodině. Já vám moc děkuju za pěkný povídání, pěkný pořad. Teď vám nechám do konce roku už volno, nebudu otravovat,
ale počítejte s tím, že po novém roce bych se vám zase ozval, abychom si popovídali, co je tady nového v té bezpečnostní situaci a budeme vidět, jak dopadnou Vánoce u nás tady v České republice a jinde v Evropě. Já doufám, že bezpečně a moc vám děkuji za pozvání, pane Kapal, a budu se zase těšit s vámi na shledanou. A jsou tady báječní posluchači a vy jste báječný, takže strašně děkujeme, se na to těším. Vy taky. Takže ještě jednou, ať se vám vaše práce daří, ať se vám daří i doma a za všechny posluchače a celý tým Svobodného rádia vám přejeme krásné prožití a klidné prožití svátku vánočních a do nového roku jenom to nejlepší, co si sám přejete. Moc krát děkuju vám taky a všem posluchačům přeji krásný nový rok a hlavně, aby se nám tady bezpečnostní situace nezhoršovala a měli jsme skutečně tady. No. Taky bych si to přál. Naschledanou, dobrou noc. Dobrou noc. Vážení přátelé, to byl poslanec SPD, předseda bezpečnostního výboru sněmovny parlamentu České republiky, pan Radek Koten. Já se s vámi ze studia Beta také loučím a doufám, že se vám další pořady Svobodného rádia dnešní budou líbit a odsud ze studia vám přeji potom dobrou noc.